vás srdečně zdravím a vítám vás u sirického kompasu na měsíc. Březen. Je to možný. Já jsem točil video, podcast duchovní, pokud jste ho viděli. Myslím, že součástí všeho obsahu věšteckého. Pokud jste ho viděli, tak víte, že jsem v něm hovořil o šamanském zvířeti. A mně přišlo, že mám šamanské karty a že na měsíc březen tady vytáhnu šamanské zvíře. Říkám si, jestli nevytáhnout šamanské zvíře pro každé znamení. Jestli to mám udělat tak, anebo jedno souhrné. Co myslíš, radnější? Představuji si, kolik je to práce. Ne, přijde mi, že vytáhnu pro každé znamení. Tak, pro každý znamení, takže teď si dám ty šamanské karty stranou a myslel jsem si, že je využiju k úvodu, tak asi ne. A já k úvodu vyberu barvu. Tak, barvu. Mám tady tajemný jazyk barev, nebo jak se ty karty jmenují. A vytáhnu jednu. Uvidíte, co jsem tahal za karty na měsíc pro všechny odběratele. A jiné, co jsem točil už na březen nebo na únor, asi na únor. Takže dobrý. Vypadá nám tady karta hnědé. Hnědá, která říká, co to říká? Uzemně se. Ne. Uzákon své hranice, nebo založ své hranice. To je zajímavý, protože tady je kytičko, která roste z hlíny. Já jsem si teď koupil bazálku a omočil jsem ji během 2 dnů. Další pokus o vytvoření si domácí zahrádky. Já nevím, asi to tak nefunguje. Když si člověk dneska koupí bazálku, asi ji musí jen spotřebovat. Asi nejsou na nějaký domácí pěstování, asi by si člověk musel vypěstovat sám. Ale teď si tak říkám, když jsem se zasekl toho pěstování, že to asi nějaký význam bude mít. Já tady třeba koukám na svůj tchýnin jazyk, jo, mám ho tady, ten tomu se vede báječně. Pokud někdo neumí pěstovat cokoliv, tak tchýnin jazyk tento jistí. Já se o něj vůbec nestarám a tak krásně prospívá. Já vlastně miluju plevel, když se to tak vezme. Ten prostě si žije vlastním životem. Jo, pak když je někdo zahradník a umí to, tak je to pěkný, že jo? Když si udělá tu zahradu, no jo, ale já něco píchnu do stínu, má to být na slunci, něco píchnu do sucha, má to být ve vlhku. Rozumíte, jako já to v hlavě neudržím. Já bych měl zahrádku samou cedulku. Jo, je to tak. Takže jak se uzemíte? Já jsem v nějakém videu říkal, že asi jsme to uzemění už taky někde měli. Já jsem říkal, jak se uzemníme. Já jsem se nakonec uzemnil masem. Já jsem po několika letech teď začal jíst maso. Byl to teda proces. Nemyslím si, že u toho zůstanu teda, ale jako byl to proces. Ale taky je to způsob uzemění. Jo, jakože člověk jde vlastně víc do masa, když to tak řeknu. Jde víc jako do masa a kostí, jde víc jako do té své podstaty zvířecí, řekněme, té zemské. Kde hyeny trhají žaludky gazelám a tak. No jo, tak. Já doma nemám televizi. A když jedu k mamince na návštěvu, tak vždycky
pozorně jakoby koukám, co zrovna v té televizi běží. A teď tam byla právě nějaká bitka mezi Hyenou a Gazelou a říkám si, takhle rychle ztratit kila, to bych chtěl taky. No ne. No nebo vzpomeňte na čelisti. Tam to šlo velmi rychle. Tak, uzemnice. No, tak mě chodí uzemnice uzemňujícím humorem. Ale... Na to člověk musí mít náladu. Já jsem ani netušil, že se s váma budu tady takhle bavit. No tak to vidíte. Takže uzemnice, já myslím, že to je zcela jako jasný poselství. A tentokrát to udělám netradičně, mi chodí. A že sama zůstanu takhle tváří v tvář u každého znamení a vytáhnu vám to šamanské zvíře. Tak pojďme na to. Raci. Braci. Proč braci? Že vždycky, když jsem připravoval náhledovej obrázek a raků, tak jsem ho připravoval po plížencích a vždycky jsem zanechával B, protože se mi jinak měnilo formátování písmen, takže jsem vždycky napsal, vymazal líženci, zůstalo B a dopsal jsem raci a bylo tam braci a jednou jsem to zapomněl vymazat a pak jsem to musel celý předělávat. Proto braci. Tak. Vrchní karta. Králíček vám vypadnul. Králíček. Tak, co se mi tam vybaví? Stahování králíka. Vybavuje se mi posuzování králíka. Moje sestřenice se provdala do Anglie před lety. A když přijela manželová rodina do Čech, tak teta jim s velkou slávou připravila do králíka, jako domácího, vykrmenýho. Jenže netušila, že králík v Anglii, to je jako kdybyste tady jedli krysu. Jako. Já nevím, čemu bych to přirovnal, ale že tím zrovna jako nepotěšíte. Takže tady s tím mi tam chodí to srovnávání. Kůže z králíka jako srst, jako na nějaký fes, jako prodej králičích kůží. To se mi tam vybavuje. No, zpracování králíka. Jo, když si vybavím, když jsem byl malý, jako ty oči, ty králičí, když děda vždycky stáhnul a králíka. Když nás děda učil stahovat králíka, jo. Že pamatuju pořád, jak to visí na tom háku, ty nožky v tom bočku, v tom provázku a stáhnout a nožíkem to takhle odřezávat a dole už běhaly slepice a klovaly, co spadlo a kočky a... Tak to se mi teď vybavilo. Což asi nemělo na mysli zrovna tahle karta králíka. Tak, ale bylo milý zaspomínat, ne? Radíš v dětství. 51 je také číslo stránky knihy, která vám leží po ruce, nejblíž, taky vemte, přečtěte si, protože se rozšíří tu věřbu. Krotkost, strach a ostražitost. Králík leží schovaný v lesní krajině a snaží se neskřížit cestu medvědovi. Silné medvědí tlapě, která je nakreslena na surové kůži, která pokrývá chřestítko na našem obrázku. Králík, medvěd a chřestítko, jako chřestíš. Tři zvířata, jako kdyby se setkali.
Bílá kožešina je pod přestítkem z králíka. Jejím záměrem je přinést jemnost a citlivé vnímání smyslu, které vyrovnává někdy převládající silnou energii medvěda. Rukověť je zabalena do jelení kůže, takže další zvíře. Do jelení kůže, možná do jelena vapity, který se málo chránil, vys výklad o lvovi. A rukověť je zabalena do jelení kůže opatřené třásněmi a spodní část je ozdobena korálky. Z hlavy chřestítka visí různá pera, vaše další zvíře. Pera. No, chodíme tam v rána, která při použití chřestítka vypadají, jako by tančila. Takže možná se taky zatančit. Já jsem tančil tuhle v rámci meditací. Dělal jsem ošovku dynamičku i kundalini. A pak jsem si jeden den tančil na hudbu z Mandaloriana. Asi hodinu. Takže možná si zatančit. Skrytý pod pláštěm noci stínů, jež vrhá světlo, bojíš se moci. Statečně stůj, králíčku můj maličký, nedovol, by tvůj život byl tak kratičký. No jo, no to teď můžete mít takové myšlenky. Je to divná doba, že jo? Mě uklidnilo, když jsem si na Netflixu pustil seriál, jak on se jmenuje? No nevím, jak se jmenuje, překvapilo mě, že v něm hraje Pavel Kříž, doktor Šafránek. A Pavel Kříž, protože jsem to vůbec nečekal, protože jsem si pustil indický seriál. Asi ve čtvrtým díle najednou Pavel Kříž a já koukám, co tam dělá, jako. Mluvil, byl podabovaný, mluvil hindsky, ale mluvil tam i česky. Taková rolička malá, ale stejně mě to překvapilo. Proč o tom hovořím? Bože. Protože se mi ulevilo, že jsem hledal pořád způsob, jak by se mi ulevilo v těch různých energetických tlacích, co jsem teď cítil. Nemohl jsem se z toho vymanit. Ani z jednou z těch meditací, ani z jednoho toho jako kroku byl jsem úplně zamutaný do nějakých vnitřních jako bojů nebo nějakých vnitřních jako nevím ani, jak bych to pomenoval, prostě uzlů a pomohl mi vymotat ten seriál, který měl asi 6 dílů po hodině, že vlastně mi přišlo, že tam je krásně zobrazená karma. Jako jak nenásilně úplně, jako najednou se to tam objevilo a najednou to bylo pryč. Nebylo to vyloženě podle mě nějakým záměrem, jako, nebo nebylo to ani podávaný, jako podívejte, díváte se na příběh karmy. Indický seriál o dívce, která studuje univerzitu někde, zamilovaná, pak se zamiluje do dalšího, pak do dalšího. Do někoho, komu maminka ho vybrala. Nevím, jak se to jmenuje. No, je to o dívce, která hledá toho správního muže, že jo. A nakonec skončí s tím. No, to vám nebudu říkat, s kým skončí, ale v každém případě mě ulevil ten poslední díl, ve kterém krásně dovyprávěl celý ten příběh. A po dlouhý době jsem viděl seriál, ve kterém je Indie zobrazená pravdivě, tak jak já si ji pamatuju. Se špínou a se všema kastama a bez jako zbytečných happy endů, jako ve smyslu, když konec seriálu nemusí být radostný, když nemusí být úplně zničivý, může být jako namíchaný do všech odstínů. A to v životě jsem neviděl seriál, který by končil, jakože se dovypráví všechny linky a zůstanou tak jako různě, z nich různý chutě. A to mi pomohlo jako se i bylo spoustu věcí, které se člověk vybulal, jo. Ale vlastně ve výsledku mě to ulevilo, je to jako kdyby mě ten seriál protáhl nějakým pokáním, odpuštěním, jo, zpracováním jako karmy. Tak se mi jako ulevilo. Proč to říkám?
Protože králíček je nepřetržitě ve střehu, aby odhalil nebezpečí, a jeho uši zaznamenávají každý šepot neznámého a neočekávaného, které se nese lehkým vánkem. Možná by ten králíček mohl vběhnout trošku jako do toho života a trošku si jako natrhnout ucho a pak teprve jako kdyby hledat nějaký lék. Králík přináší dar naslouchání, je si vědom nebezpečí ve svém životním prostoru. Používej jeho vědomí k tomu, abys vycítil potíže ještě předtím, než se objeví. Králík ti ukazuje, že hloupé podávat se předpokládanému strachu, seber odvahu a postav se mu. Králík v obrácené poloze, což je výzva pro vás. Pokud v sobě zadržujete obavy a podobné emoce, ztrácíte tím mnoho ze své energie a omezujete tím živost a tvořivost. Čeho se bojíte? Možná vás přitahují nepříjemnosti z důvodu negativního a pesimistického pohledu na život. Jiný výklad může naznačovat, že skutečně jste prožili nebo prožijete leknutí nebo těžký šok a že se musíte vrátit do bezpečí a klidu své nory, abyste si odpočali a zregenerovali svůj nervový systém, což je to, co tam cítím nejvíc. Ale přijde mi, že to je jako kdyby jste se měli vrhnout do té vřavy, prožít nějaký šoky, otřesy a pak se z toho léčit. Jako kdyby to byla vaše jako cesta tím měsícem březnem, ta nejideálnější. Kdybyste si měli vybrat kteroukoliv, zkuste si vybrat tuhle. Tak pravil králíček. A já se budu těšit příští měsíc. Ahoj.